Dobrý den, je čas na zprávy z Veselí nad Moravou. Do města zavítal olomoucký arcibiskup Jan Graubner. Cílem jeho návštěvy byla především beseda se zaměstnanci Charity, ale zastavil se i na radnici. K 25. výročí existence Charity ve Veselí nad Moravou přijel jejím zaměstnancům i městu poblahopřát arcibiskup Jan Graubner. Charita je církevní humanitární organizací a tu veselskou zřizuje právě olomoucká arcidiecéze. Přeju, aby se dařilo v budoucnosti aspoň tak, jak se dařilo doposud. A každý ví, že práce v této oblasti není snadná, vyžaduje hodně trpělivosti, laskavosti a vytrvalosti. A tu přeju, aby to zůstala organizace, která vyrůstá opravdu z křesťanské lásky, jak to má ve svém nadpise, ve svém jménu, tak aby se to dařilo i v praxi uskutečňovat. Arcibiskup Jan Graubner ale zavítal i na radnici, kde diskutoval se starostou Milošem Kozumplíkem a jeho zástupcem Petrem Kolaříkem. Mluvilo se mimo jiné o církevní základní škole ve městě, kterou rovněž zřizuje olomoucká arcidiecéze. Nešli jsme do nějakých žádných podrobností, nicméně takové ty koncepční a spíš jako pocitové věci, jak ta škola funguje, máme-li nějaké zásadnější připomínky nebo podobné problémy, jsme si nastínili. Vidím, že se tady řada věcí daří, ještě bych Veselí popřál, aby se dařilo i rozrůstat městu a ne vymírat. Po setkání se zaměstnanci Charity odsloužil Jan Graubner mši ve farním kostele. Za věřícími do něho dojíždí pravidelně, především při příležitosti tříkrálové sbírky. Řidiči, kteří jezdí přes Vnorovy, si museli zvyknout na dopravní omezení. Teď se mění jeho podmínky. Osobní auta tudy projedou, nákladní musí na objížďku. Ode dne premiéry tohoto magazínu, tedy od úterý 10. května, se zcela mění dopravní značení, které reguluje průjezd vozidel přes opravovaný úsek silnice mezi Vnorovy a Strážnicí. Doposud tudy mohla projíždět jen nákladní auta o minimální hmotnosti 7,5 tuny. Řidiči osobních aut museli opravovanou silnici objíždět přes Bzenec a Moravský Písek. Teď jsou pravidla přesně opačná. Znamená to, že osobní auta tudy můžou jezdit, musí ovšem počítat s omezením. Dopravu řídí semafory a volný je vždy jen jeden jízdní pruh. Naopak nákladní doprava se ve Strážnici nebo ve Veselí nad Moravou odklání směrem do Bzence a Moravského Písku. Cesta se tak řidičům prodlouží na 18 kilometrů. Výjimkou jsou linkové autobusy a vozidla záchranářů. Mezi Vnorovy a Strážnicí opravuje ředitelství silnic a dálnic komunikaci první třídy číslo 55 v délce 2250 metrů. Stavba je rozdělená do tří etap. Podle jejich realizace se budou posouvat i semafory. Stejně jako uzavírka potrvají práce do 3. července. Knihy, ručně vyráběné šperky a ozdoby, vyřazené hračky nebo potřeby do domácnosti si mohli koupit návštěvníci Blešáku, který se uskutečnil v kině Morava ve Veselí nad Moravou. Prodávající ovšem nejčastěji nabízeli oblečení z druhé ruky, hlavně dětské, a nechyběly ani sladkosti. Všechno to bylo buďto po domácku vyrobené zboží, anebo věci, které jsou pro někoho už nepotřebné, ale můžou najít využití jinde. Tento bazárek se konal už podruhé. První se uskutečnil loni před Vánocemi a protože měl úspěch, rozhodli se ho pořadatelé hned zopakovat. Dokument Slovácká suita režiséra Jiřího Šindara měl premiéru v kině Morava. Jeho protagonisty jsou hlavně obyvatelé Horňácka, Veselska a zbytku Slovácka. Jenom den před uvedením v České televizi přivezl do kina Morava ve Veselí nad Moravou režisér Jiří Šindar svůj nový dokument Slovácká svita. Jeho osu tvoří stejnojmenná skladba Vítězslava Nováka, ke které slavného autora inspiroval pobyt v Horňáckém Javorníku. Ona určuje téma. Každá ta věta má své zaměření. První věta je v kostele, druhá se jmenuje mezi dětmi, třetí věta je zamilovaní, čtvrtá věta u muziky a pátá věta v noci. Takže to téma tam bylo jasné a já jsem ale chtěl ukázat, jakým způsobem možná Novák pracoval, jak přišel k těm hudebním motivům v těch jednotlivých větách. Z toho důvodu je dokument mnohem delší než samotná skladba. Režisér spolu s kameramanem Jiřím Strnadem natáčeli hlavně ve Velké nad Veličkou během horňáckých slavností, ale taky v rodných Dolních Bojanovicích nebo na Slováckém roku v Kyjově. Ve filmu se objevují především lidé a muzikanti ze Slovácka. Samotnou Novákovu svitu nastudoval Hodonínský symfonický orchestr.
účinkuje ale i Dušan Holý nebo muzika folklorika a několik pamětníků. Do filmu jsou taky zapracované záběry z černobílého snímku natočeného před 50 lety. Svou roli tu má i Iva Bitová. Tím filmem jsem chtěl ukázat nejenom ty protiklady té minulosti a současnosti, respektive, že ta myšlenka víry, lásky a muzikálnosti, ta tady stále akorát má jiné formy, jinak vypadá, a že navíc, jak říká Iva Bitová v tom filmu, že si tu lidovou písničku a vůbec jakoukoliv muziku může každý uchopit po svém. Patrně nejdál zašli tvůrci na samotném konci filmu, kdy nechali část poslední věty skladby zpracovat kapelou Lesní zvěř spolu s horňáckou cymbálovou muzikou Petra Míčky. Spolupráce s Lesní zvěří je samozřejmě vždycky radostná a skvělá, i když pro nás je to samozřejmě do jisté míry takové novum, protože vždycky nás to prostě trochu vykolejí z toho tradičního přístupu folkloristického. Jiří Šindar je autorem řady dokumentů a s myšlenkou na natočení slovácké svity si pohrával už skoro 15 let. Až teď ale našel soulad s Českou televizí, která je producentem filmu. Místní organizace Moravského rybářského svazu pořádá v neděli 15. května rybářské závody, tentokrát pro děti. Lovit se bude od 9 hodin ve slepých ramenech řeky Moravy, Vláky a Vítovské. V pondělí 16. května od 15 do 17 hodin se v zasedací místnosti číslo 201 v prvním patře radnice můžete setkat s poslancem parlamentu České republiky Josefem Uhlíkem. Čerstvé bakalářky, studentky Vysoké školy muzických umění v Bratislavě, klavíristka Klára Varsamisová a zpěvačka Barbora Kašpárková se představí na bakalářském koncertě v sále Základní umělecké školy v úterý 16. května v 19 hodin. Zazní díla Čajkovského, Smetany a dalších mistrů. Magazín z veselí končí, ale naše vysílání pokračuje, tak zůstaňte s námi. Na viděnou.